Pillars of Eternity se chlubí velmi vysokým hodnocením, ale jak dopadne u nás? Hra vznikla díky velmi úspěšné kampani na Kickstarteru a stojí za ní studio Obsidian Entertainment, které má ve svém portfoliu Fallout New Vegas nebo South Park The Stick of Truth. Nyní si povíme něco k příběhu. Vžíváte se do role cizince, který se svou karavanou přijíždí do Deerwoodu. V důsledku nepředvídatelných okolností jste ale s celou karavanou nuceni zastavit poblíž zříceniny Silantlis, které jsou hlídané nepřátelskými domorodci, kteří vaši skupinu přepadnou a zabijí. Vám se ale samozřejmě podaří uniknout se svou společnicí, o kterou po dokončení tutoriálu bohužel přijdete. Při útěku se stanete svědkem jakéhosi magického rituálu, který umožní vidět minulé životy, manipulovat dušemi, jak uznáváte za vhodné, a to horší, vnímat je. Vy ale nevíte, co se s vámi děje a uhání vás to k šílenství. Samotný úvod hry vás taháním za ručičku provede výtvorem hlavního hrdiny. Začínáte výběrem ze 6 ras a několika poddruhů. Dále následují již klasické úpravy obličeje, vlasů, tónu hlasu, jména, avatara, oblečení a nesmíme zapomenout na povolání, u kterého musíte zvolit ještě speciální schopnosti a základní statistiky. Celý svět se skládá z několika map, ve kterých můžete libovolně cestovat a prozkoumávat je. Opravdovou lahůdkou jsou dungeony, kde vás mnohdy čeká opravdu velkolepá kořist. Jenom někdy. Ale bacha, čeká na vás i řada monster i banditů, kteří usilují o vaši smrt a věřte mi, že velmi častokrát svého cíle dosáhnou. Budete umírat a budete umírat hodně. Hodně často. Systém boje je založen na rozdělování úkolů příslušníkům vaší party a průběh souboje můžete zmrazením času pozastavit a rozhodnout se tak o dalším strategickém kroku. Důležité jsou vaše volby, od kterých se vyvíjí situace. Všechno je jenom na vás a texty, které jsou mnohdy dlouhé a otravné, doporučuji číst. Obsahují důležité informace, například ohledně právě převzatého úkolu. Po čase se dostáváte i ke své vlastní pevnosti sloužící k odpočinku, speciálním úkolům či jejímu rozšiřování a jako pan hradu máte své poddané, kteří se starají o to, aby vaše pokladna polikala daně. Co by to bylo za RPG, kdyby krom sbírání předmětů a jejich kraftění chyběl obchod? Kdyby nedej bože vaše peněženka byla nějak moc dlouho prázdná, máte možnost i loupit. To však dělejte jen za předpokladu, že jste dostatečně silní čelit útokům rozhořčených majitelů. Ručně malovaná grafika působí obstojně, někdy ale prostředí působí až moc retro. Čímž se hra ovšem chlubí, svou starou, dobrou hratelností, kterou už vidíme jen málo kde. Celkový dojem kazí občasné nepřesné ovládání a časté načítání mapy a hlavně gigantické dávky textu, které jsou pro nepříliš zaujaté čtenáře, jako já, otravné. Pro neangličtináře mám alespoň dobrou zprávu. Česká komunita pracuje na lokalizaci. Oldschoolové RPG Pillars of Eternity se těší velkému zájmu a vychloubá se příběhem a celkovou hratelností. U toho strávíte opravdu hodiny a hodiny času a vůbec hrajte to jen za předpokladu, že na to máte nervy. Titul si rozhodně zaslouží 95%. Gah! Gah!